Tak jo. Byli jsme teďko pár dní v pohodlíčku, takže se to potřebujeme vykompenzovat. Sedíme na narvaném busu z roku 34. Směr Balboa. 3hodinová cesta. Je to boží. Máme VIP sedadla vepředu úplně hned za řidičem. Za mnou právě upadlo jedno další sedadlo. Peťa je zase nadšená. Zase jsem to dokázal. Dlouhý cestě autobusem jsme konečně dorazili do Moal Boal, který se nachází na jižní části ostrova Cebu. A tady jsme se rozhodli strávit i Vánoce. Včera celý den pršelo, dneska není taky doví jaký počasí, každopádně ta předpověď vypadá, že bude pršet dalších 5 dní, takže to nemá úplně smysl čekat na sluníčko. Půjčili jsme si skútra a vyrážíme na vodopády. Čau! To by nebyl Pefu a Lukison, kdybychom si nevymysleli něco speciálního. Teď jsme tady middle of nowhere, v džungli. Sami, úplně. Ani jako turisti žádný. Vlastně je tady jeden místňák, který nás vede, nemluví. A nějak tak nevíme, kam jdem. Boží, tak už máme 2 průvodce a 2 psy. Jsou to děti. Peťa? No? Našli jsme to? Jo, akorát jsem... Co? Myslela, že k tomu dojdem, že jo? Tak, snažíme se vymyslet, co budeme dělat, protože to není úplně jednoduchý, není tak hezky na to, aby jsme si lehli na pláž. Zítra se jdeme podívat na všechny vodopády, které tady jsou, a vlastně nic moc jiného to tady nenabízí. Tak, dneska vyrážíme na místní vodopády, je to taková jako túra kolem těch vodopádů, je tam skákání, plavání. No a zase parádně prší, takže si to nemůžu jít. Vypsali jsme se. Tak nás vyvezli na skútrech do hor. A teď půjdeme asi půl hoďky takovouhle krásnou pěšinkou. A tam to začne. Bylo na schvál. A jako správnej Čech mám v sandálích ponožky.
Je to úplně boží, fakt jako dobrodružství, škoda, možná, že tady je tolik lidí, ale i tak je to super, úplně krásný prostředí, teplá voda, krásně čistý. Uprostřed toho všeho tady máš v půlce cesty barbecue. Mladej kokos, vypiješ luxusní vodu, z vršku si uděláš lžičku a po rozkrojení vyjídáš luxusní masíčko.